zisky mají právo inkasovat ty subjekty, které provozují. No, tomu já rozumím a k tomu se ještě dostaneme. Ano. No, vlastně to můžeme vyřešit rovnou. Například mateřská společnost, která vlastní pražské vodovody a kanalizace, ano, tak říká, to všechno, co je odváděno ve formě nějaké dividendy nebo prostě marže pryč z té pražské společnosti nebo z té české, ano, společnosti do zahraničí, tak to není zisk, to je jenom umořování nákladů na tu úvodní investici do té české firmy. Výborně. A to je geniální, teď jste mi hodně dobře nahrál. Ne, to jsem nechtěl, já cituji stanovisko té firmy. Rozumím, já však tím stanoviskem jste mi nahrál. Pokud já akceptuju tuto logiku, tak myslím, že ten koncern tady investoval do těch akcí 7 miliard a s tím, že má provozní kontrakt do roku 2013. To znamená, pokud se bavíme o navratnosti 7 miliard do roku 2013, tak šel do investice, kdy si rozhodl kapitálově investovat nebo finančně investovat do cenných papírů s tím, že do roku 2013 se mu 7 miliardová investice vrátí. V čem? V ceně vodného a stočného. Současně slibovali ovšem, že ta cena neporoste, že zůstane tak, že budou hodně investovat a podobně, co vykládali především politici, kteří jako říkali prodejme. A následně se dostala stav, že najednou někdo podsunul další smlouvu na 15 let o prodloužení provozování do rozhodování zastupitelů, kdy ti zastupitelé dostali ty smlouvy v 90 nebo 100 stránkovém materiálu, dostali je ve středu večer a v 10 hodin ve čtvrtek se o tom rozhodovalo a nikdo nevěděl, že ty smlouvy tam jsou. No, takže dobrý biznis. Vy líčíte zastupitele jako téměř nesvéprávné jedince, kterým stačí říct, aby náměstek, se kterým hrál volejbal, řekl a přišel a řekl, zvedni ruku a oni zvednou ruku, anebo si nechají nakukat, že bude bezvadné si 100-stránkový materiál přečíst jenom přes noc, aniž by to více pochopil. Takhle to přece není ve všech případech. Vy jste se mě ptal na Prahu a tam vám říkám, že to takhle bylo. Je to dokonce zdokumentováno nejenom mnou, ale už se u tím zabývaly i složky. A obrovský problém je to, že i ti zastupitelé, kteří říkali, my jsme to nestihli přečíst, tak byli prostě přehlasováni. Jo, tam prostě v tu chvíli ta stádnost, jak říkáte, nesvá právnost, nevím, ale já říkám stádnost, prostě zvítězila. A v tu chvíli se otevřely dveře na dalších 15 roků vyinkasování zisku. A když se bavíme, já celkem chápu, že když někdo zainvestuje 6 miliard a chce je spát, tak je chce zpátky. A já to teďka překlopím do stejné pozice ve Zlíně, kde investovali 60 milionů. A ročně si těch 60 milionů ziskové marže berou dalších 30 let. Když se podíváte na ziskovou marži, kterou inkasuje tentýž koncern v okresní vodárně, to znamená, není to tolik vidět jako ta Praha, ano, tak oni inkasují 60 až 90 milionů ročně. Za ten provoz, za to získání, zaplatili, v první fázi měli zaplatit jenom 60 milionů, nakonec zaplatili teda 80. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.